Hezký večer. Právě začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové královské hry. Díky společnosti Sazka přibylo od nového roku mnoho nových milionářů. Proč byste to dnes nemohli být právě vy? Teď už pojďme k samotnému losování. Za přítomnosti státního dozoru a notáře čekáme na první královské číslo. Je 3. dubna. A tím číslem je 12. 44. 79. 34. 14. 55. 46. 45. 15. 75. Jdeme na další řádek, alespoň v naší televizní grafice. 36. 72. 42. Čekáme na další, ale my si počkáme. 25. Trojka. 32. 73. Dnes máme vesměs samá vysoká čísla. 78 není výjimkou. 80. A je tady poslední číslo. 1. Teď už je ten správný čas na hru Šance milion, ve které losujeme toto šestičíslí. Ale ještě předtím pořádně promícháme míčky. Přesně tak. 046 482. Doufám, že si díky dnešnímu losování můžete plnit své sny. Nevyšlo to dnes, určitě to vyjde zítra. Mějte hezký večer.